Co ukážeš? Tam ukážu. Tam. A kam ještě ukážu? Ježíš, tam. No ježíš, a tam ukážu. Kde je panenka? Tak, hodně. Kde je panenka, Laurí? Maminka. Kde je panenka? Je tam. Tam je panenka, tam, ano. Zívám. Laurínko, panenka. A kde je sluníčko? Pojď se podívat, kde je sluníčko. Tady. Kde je sluníčko, Laurínko? Sluníčko a kytičky, no. Sluníčko. Tam. Jo, a tam je taky něco, ježiši. Ježiši, a kde, co tady je? Ukaž, je. Pro stromeček, viď? Pani tam je. No. Je, a tam je taky něco, ano. Ukaž. A ptáček ukaž, je tam. Kde je ptáček, Laurí? Kde je ptáček? Tam je ptáček, ano. Tam, ježiši, všechno tam je. Ježiši, nespadni. A kde je pejsek? Pejsek, tam je pejsek, ano. Takhle malé, já ty to našla, ty jsi no, šikovná. No, šikovná holčička. A tam je pán, ano, pán je tam. A princezna, Laurí, kde je princezna? Spadne. Princezna, kde je? No, co musím zamyslet. Kde je princezna? Tam je panenka, stalo, taky princezna. No šikovná Laurinka. Laurinko, zatleskáš si. Paci. Tam, ukážu vám na všechno. Paci, pacičky. Tam, ano, tam, co tam Nástěnka, je. Tam jsou fotky. Kde s tím prstem? Tam je Laurinka. Ježišino, tam je Laurinka. Je, onem. Tam je. Pejsek zase neomylně, viď? No jo. Pejsek. Mošikulka. Všude Laurinka. A Laurinka je kde, Laurí? Kde je Laurinka? Tam je pejsek. A tam je Laurinka v příšku. Tady je Laurinka. Tam je, ano. Tam. Páni, pejsek, no. Laurinka. Laurinko, nemáš už sešoupaný otisky prstů na tom ukazováčku? No, je tam Laurinka, pejsek. No, pejsek, ten je prostě nejlepší, vej. Páček, no. Všechno. Laurinko, a uděláš mi pápa. Laurí, pápa mi udělej. Tak, pápa.